já jsem svařoval, že i svářečka se zapotila. Člověče. A tady celá hadička. Je to dost stažený. Tam. Nevadí. Tam to ještě málo. No. Už bylo lepší. To bude dobrý. Zase netuším, co tady má být. Má tady být ječmen, nebo pšenica, jelibo, nebo oves. Takže mě fouklo těsnění pod hlavou, ne? Asi u Buchlovic. To bylo hovno dotažený totiž. Jsem tam měl přitáhnout ještě jedno, ty piče, vole. No, s tím to už asi moc neudělám. Tak to tam jedině zkusil na sucho. Už já nic jiného nevidím, než to tam bylo prostě bez toho těsnění.